Super, stream běží, takže aktuálně jsme online. A nebuď tady teď 0 lidí, tak já asi pro záznam zdravím všechny. To je vždycky funny. Zdravit někoho. No a teďkon... Oni tam mluví, viď? Já ti do toho kecám. Ne, právě že vůbec nemluví. Aha, tak to rychlosti urychlím. Jedeme Imolu, jedeme z Ferrari 488 GT3. Jede se mnou Petr Pek, nám se Michal Topinka a jedeme z nějakýho 17. místa, myslím. No a tam jsme se umístili na kvalifikaci, no a 11.24 a uvidíme, jak to dopadne. Upřímně tu trať nesnáším, takže... A nejsem tady zrovna moc rychlej, takže uvidíme, jak to bude. Třeba se stane zázrak. Chybí jim komentátor, říkáš, jo, na jejich hlavním streamu. Mhm. Tak co kdybych jezdil a komentoval jim to tam? Chci to zkusit, ale musel bych to zvládnout anglicky. Ale to asi by nebyl problém. Bych mohl hodit ruskej akcent. Mohl bych, no. Hello, my friend, there is something in this corner and... It's a really, really weird opportunity there. Moc koukáš na filmy pro dospělý. No, tak se rychle pustíme upoutávku. No, něco povídaj. Chci zjistit, já jsem vzal 14 kol, z toho jsou 4 validní. Tak opatrně při závodě. No ještě co je, tak samozřejmě. Akorát se mi tady neuložilo to. Budeš měnit gumy, nebudeš měnit gumy v dalším pitu, počkej, první pit. Nebudu. Ok. Já mi co před nastavím, vidíš? Já potřebuju odstín. Kolik budeš tak dotanková od cirka? Máš to spočten? 30 litrů plus minus? Okay. Jdu hodinu 20, víš, tak jo. 1,43, 3 litry. No, když mě dáš 110 litrů, tak jo, tak nějakých 30 litrů třeba. Ok. Tak mi drž palce, hele. Jsem ještě... 2,75.
4 Ferrari za sebou, jo. Takže jo. Se vypadá jak odpad společnosti, tyve. A tak se pojďme, hele, žena zasla a jsem vidět, to je dobrý. Jo, skvělý. No, mě žena rozsvítila právě. Co? Ale zatím jenom ve vedlejší místnosti. Tak mi drž palce nějak. Pořádně spotuj. Ale jako já vím, že jsem dneska to vodko zapnul, ale fakt jenom na dvě bitvy. Žádnej spot nebude. Hezky mě rozsvícuj. 30 seconds. OK. Mám 77 litrů, jo, na 25. Mezera, to vidím odsaď. No to víš, tak když se jde bez toho vidět tu. Já vám, že nebudu jumpstart, tyhle. Nemám otáčky. No. Ty král. Car on the right. Že mi dá prostor? Opatrně s ním. Pacha na vnitřku, co jsi zjistil. Krávo, tak... Zprava... To píči! Kudyma jsem to měl vzít, do prdela. Ale ten Aston tam neměl co dělat, ten debil. Šikaně na oka nehoda. Už jsi ještě daleko. Už je rovno. Nějaký velký poškození je, nebo? Dva násiře. Vůbec nevím z čeho. Já jsem tam pak vzal ty banány a to už jsem prostě nemohl ovládat vůbec. Vidím.
Bacha, to auto před tebou je kamarád z Barcelony. Co znamená pro mě co? No to je ten, co mě asi třikrát vyndal. Okay. Na tý Barse. Tak bacha na něj. Byl teda DJ. Tak jo, jdu si pro Reda. Bordeli za náma. Tak zpětně říkám, že jak jsi vlastně mluvil jako o svým kamarádu, že jsi nepochopil vlastně tvůj sarkazmus. Někde máš žlutou vlajku? Tady je zatáčku, levo.
Bocha jede pomalu, možná se nacpe do stopy do zatáčky akorát. Kurma to jezdí ten rád, tyjo, pak kvůli němu jezdím ty samý břečky, tyjo. A on jezdí 46, jo, takže. Díky. Snažím se přetížit tady ty blechy. Místo. Oh shit! Skurven banány. Tak jo, tak si jedeme pro Mura. A pro FXko. Do singlu zkoušet tlaky, jo?
Jak jsi na tom? No, proč? Jen tak. Kdyby mi tu nějaká společnost. Jinak pro info mám teď tu pozici, odkud jsme startovali, jo. Takže jsem si jakože by vymazal tu chybu. Když to jak si kvůli. Ještě 25 minut stem. Jaký jezdí časy? 44. Budeme opravovat auto? Já nad tím přemýšlím, asi jo. Podívám, jak jsou na tom opravě. Počkej. Já jsme tam viděli nějakou blbost. Tak jenom 2 vteřiny oprav? Co ty na to? Tak asi nebude třeba. Ale jako když to jsou jenom 2 vteřiny, tak bych to asi upravil. To nám opravil. Nic nedělal. Ok, tak to opravím. A kdy jsi vzal těch 12 vteřin? Nevím, já jsem totiž tam neměl začnutý. Já jsem měl jenom palivo totiž. Mě to ukazalo jenom palivo a opravu, víš. To palivo bylo málo, protože jsem stavěval zhodně, že? Mm-hmm. Takže teď, když mám zapnutý jako změnu řidiče a gumy, tak mi to ukazuje 32 800. Mm-hmm.
jako poladili. Tam zkusit ještě jednou. Já jsem vzal 43 500, podle mě, jestli to nějak nevím úplně. Žádný trest pro nás? Asi ne. Jaký trest nebo ne, co chceš? Ne, tam myslím, žádný zatím trest pro nás. Já nevím, jestli to bylo na trest, to co se mi tam stalo vůbec. Ale tady není jakoby live na tomhle tom. Live stewarding, to je až potom. A jak je tvůj názor na to? Můj názor na to je, že tam ten Aston neměl co dělat v této situaci. Ten, co tam byl nalevo, že jo? Jo, jo, ten, co tam brzdil dlouho, no. Ten tam jako vlítnul doslova. Ale už jezdím skoro nízký 43. Dojíždím 15. místo. 20 minut do konce startu. Ale mám 11 litrů na 11 kol palivo.
Až budeš chtít, tak řekni, budu diktovat. Třetí kolo. Pojď, najed si pořádně, pojď. To je ono. Kde tam? Já vím. Dobrý. Tady jsem ho zpomal hodně. Jdeme pro toho Grečla. Povídej. 25.8. Okay. 25.4. Okay. 26. Okay. 25.8. Máš to nastavené. Ty vole. Co? Jsem měl malém infarkt. Ten Lexus tam něco vyvedl, vy? To on brzdil hrozně pozdě, on brzdil až za tou cestičkou. Taky dobrý. Já jsem se rozhodl na trojku, jo. Takže rozchytneme tady to Ferrari a budu ti asi dávat na 14. místě. No. Že je to Tarbak, abych možná dělal 8 vteřin, no, mohl být, no. Je to mrzí ten start, no, prostě, jo. Snažil jsem se tomu všemu vyhnout, ale ten Aston mě tam fakt překvapil, no. Jakože, chápu, že on asi brzdil jako na tom, jako kdyby brzdil normálně, jenomže tam před náma byla něco, co donutilo jako všechny jako brzdit dřív, víš. Jo, nemůžeš v prvním kole brzdit, jako kdybys jel už. Musíš všechno prostě dělat dřív. Dřív patrně. Ale tam je před tebou, nebo před tím Tarbakem je pěkná skupinka. To je pro tebe skupinka. To je až do 7. místa. To Tarbak má nějakých 8 vteřin, jezdí 44,5. To by mohlo být pěkný. Akorát teďka jsem udělal nějakou chybičku. Máte jako requested? Už nevidím. No já taky nevidím, že se bych byl. Vidím jenom connected, že jsem. A už. Pan náhodou si nespomeneš, co to bylo za ostatní číslo, viď? Vůbec. Takže mám takový pocit, že to je on. Ten kdo? No ten, co tam šel na brzdy pozdě, v prvním kole, co nás vytlačil. Tadyhle je jeden. Tadyhle je druhý. A třetí. Bádli to nebyl asi určitě, ne? Nebo jo? Že to bylo něco tmavýho. Bádle, modrej, nevíš jakou měl barvu. Nevíš vůbec něco? Jo, že to byl Aston a byl vlevo. Mhm. Vystraším ho? Vystraším ho? Nechávám místo, nechávám. Potrně. Co ti to předjíždí, když tě pouštějí, viď?
Dobrý, pustil tě. A pryč. Budeš mít lepší věc, on vyjíždí na jedničku z této zatáčky. A první pit stopy, koukám, už začínají. Jo. Já mám ještě na pět kol, polivo. A 10 minut času asi, ne? Nebo... Shit! Udělal chybu. Ne, nechoď tam, nechoď tam, já vím. Moje blbou. Zpomalil, zpomalil. Když nevšel, když někoho předjedeš. A pak ho zase brzdit. A stane se, no. Já ti přeju ty nový gumy. Další auto před námi v boxech. Já ten prostě tohleto SIčku nevím projet, prostě to nevím, prostě to je moje nemesis prostě Imoli, tohleto SIčko, nic víc se smění, prostě to je úplný nesmysl. Šest minut, takže ještě dvě kola vyhrál. Dvě, tři kola. Co teda to? No to zvládneš tři. Máš dost paliva na to? Mám palivo na tři kola. Přesně. Dej si mohu čtyřku teďka na ty tři kola. Proč? Protože máš spotřebu 2,7 potom. Už mi začíná být teplo, to jsem ještě ani nesedl auta. Máš tam čtyřku a zůstane ti, jo?
Nevím, co, to já bych asi double stint nedal, jo, se svojí spotřebou gumy. Na tom polivu. 6,4 litru. Ještě na 2 kilometry, takže v pohodě. Přepínám a půl jedna. A možná ještě vydrž kolo. Ne, tak pořád. Jo, dobře. Podle mě to začínal Jack tenhle závod, takže on jede double stint teďka na začátku netka. Dvě minuty do konce stintu? Tak to nedáš další kolo, tak to zajde teďka. Právě. Jo. To byly ty tři kola, už mám za sebou. To už to běží nějak rychle. Já jsem se ho chytil, ale ukáže, jak Petr hezky umí přesto. No jo, umí hezky. Jo, Petr by mohl umět víc mnohem, si myslím. Takže reálně jsme teďka někde 13-14. Reálně no. Vydrž. Všechno je nastaven. Tankovávám ti 110. Ok. To hlavně nevím mňouknout. Tak. Ha! Neposouvali. 33 vteřiny. Jo. Máš tam mapu jedničku. Nic jiného jsem neměnil. Máš na startu a máš jako žhavení. 3, 2,
jedna... Očividně začíná, že předtím Ferrari úplně naprosto super. Asi udělal špatný pit, protože ty tři vteřiny očividně zmizely v jeho pitu. Takže kut. Nebo ale taky mohl opravovat třeba. Tak jo. Go, go, go. Co se to stalo? Tam se vypnul motor. Každopádně zajímavý je, že ten Grečel jel i předtím, ale neudělal to, neudělal, trvalo mu to 30 vteřin a neměnili člověka. Měnili gumy. Ty jsi měl někde kaťák? Jeden, no. Koukám. Takový small night. To bude jako... Že máš vůli jeden kat na jeden stěn. Jo, to už nás dojel první. Borde, no. Je 43, no poslední.
pustil ten grečl. To auto je těžký, viď? U těch zatáček. Hezký čas. Mně přijde, že to auto nebrzdí. Jsou tam dvojky. Máš plno.
za tebou zajel 43500, je o 0,6 vteřiny rychlejší. V rámci posledního kola. Což podobný čas jako ten Berouplav. Se pojďme na replay. Byl hnědej, 145 to bylo. Tak to ten bol. Beroklav 6 před tebou s polem 6,7. Okolista Barnet 3 vteřiny před tebou zelený lampou.
Budeš chtít bránit, nebo pustíš? Ale uvidím. Já jsem teďka upravoval BIOS trošku. To lepší. No rozhodně. Vás to vyslečma? Ne, jdu se právě. No, skoro jsem šel za ním, tyjo. Jak jsem se holek, co tam dělá? Nějaká velká skupina před náma. Ano. 16, 15, 14, 13. Je třeba jak se jde? Hodně velká skupina. Topný. Před tebou je 3 vteřiny. Vezme tě na konci vnitřka. Buď to slip streamer.
při výjezdu bojoval trošku s trakcí. Před tebou stále 3,2 vteřiny. Před tebou jsou dva okolisti. To byl FX 2,2 vteřiny. Přijímám souboji. Takové vidíš až 12. místo odsaď, jo? Super, ty vole. Jenom tam zavře, to je ona. Dobře, to.
Efekt si to vzal s vizuálníma efektama mimo trať. Pokud ti bude končit stint, ne, nebo co takového? 17 minut. 17 minut. Máš lepší vjezd, než jsi před tebou, pojíždíš je. Jiná než ten svoje. Tam dal dvojku. Celá 6 před tebou, 0,4 za tebou. On brzí z hledáček, jeď. Nice, čistý. Před sebou máš 14, 13, 12. Zakončeno bolem. Tady to tam brzdí. Zkus to naplánovat na výjezd na startovní. Je bolet, jo. Nečekal takovýhle brždění od nich. On to tam brzdí ten bol, víš, takže oni jedou taky nějaký nesmysl. Ještě bez okámu.
ještě to chtělo jedno kolo, abys vydržel. Co by dělal, kdybys tam byl, ty vole? To nevím, ale vypadalo to, že mě chtěl zatlačit až do trávy. Ale prosím tě, spočítej mi palivo na 40 minut. Spotřeba? 3.03. Kolik? 3.03. Sedmdesát šest je doporučeno. 80 by mohlo stačit, že jo? To je full formation lap, ano. Teď ruku zvednou ti, kteří brzdili očima. No. Ty vole. Pohodě. Tak uvidíme. Myslíš, že jsem to dobrzdil? No. No já bych řekl, že ne. Ale uvidíme. It's coming, it's coming. Tro. Dobrý. Nic jo. Dobrý. Go. Tebo tedy on 24.
Jak dlouhý to byl pit? 9 vteřin. 9 vteřin plus jsem nestal přesně na místě, takže... Takových 11 vás. Mhm. Čudo za náma. Přesně. Ještě tu spoustu jestli se neudělali poslední pět, jo. Jsem chtěl říct čum na trať, ale jsem si řekl, že by to bylo hodně víc prostý. No, trvá, než se to zahřeje. Jo, no. Ty vole. Už jim jestli spíš? Ne, já to sleduju, Ve mě se všechno hnulo teď. Další bude do Nikita. Těším se na Monzu a Nürburgring. Monza... Tam jsem střela. Takže když se těšíš na Monzu a Nürburgring, tak si tam dáš double, jo? Tak si tam dám double, přesně tak, a ty si to dáš na, ještě double na Donington. Jasně. Ten jde 14 dnů, viď? Tak, 5.6. Jo, protože oni příští sobotu mají nějaký vytrvalostní. Myslím, že v Air Factoru nebo v čem to jedou 6 hodinovku. Tak ať se jedou.
před tebou 14. 24. Daleko. Ale 13. ještě nebyl v pytu. My vycházeli pro počty, že by se měl být 12. po všech pytu. Šarpe teďko ne v pitu a měl by i měnit řidiče. Abych tvůj jezdecký styl. Cože by si? Třeba bych tvůj jezdecký styl. A to je jak? Jako z písku do písku? Ne, berou se ty přední gumy víc. Ne. Nemáš studený, že? 27.1 a 27.2. Všech jsou na kupácích někdy taky ty autíče, který hodí 20 korun a tam můžeš nacpat dítě a on se vozí. No. Na místě, ono to jako se moupe a kupácí. Tak tam jsou většinou volanty, s kterýma můžeš točit, ono to nic nedělá. Můžeš si točit, jakože děti s tím většinou dělají, takže točí do jednoho směru. Aha. A podle mě, když začneš točit s tím volantem i tady, tak začneš zahřívat. Jako chci říct, že netočím, jo? Počkej, koukám. Točíš krásně, neboj. Tak jsem to dobře spočítal, 12. místo. Už mají všichni po boxech, jo? Přesně. Na darmu mi říkají Michal Čísilko. Tak, 11. 8,5 vteřiny před tebou. To už je, rozumíš. Del Heiro. Což je, nebude... Toho se tady nepotkal ještě. 12 drive-thru. Což je Varga, tyjo. Petr Varga. Dneska jsem si s ním povídal o tom, že měli dobrou kvaldu, 9. místo. Aha. A že jim jako Imola sedne, tak jsem do mě nesedne. A teďka dostali DTčko. Já jim to přál, no. To znamená, že se můžeme dostat do top 10, než Del Heiro. A Marka už je v pitech? Tím to vzal teda nějak hopem, ty. A už bude vidíš, že to ještě chtěl. Už vidí. Chceš o vteřinu rychlejší než Del Heiro? Nebo Del Heiro? Kde se... No, za měsíč, já podělám chyby. Cože? Na tebe svítí žena, že jo? Ne, ty na měsíčíš. Tak jsem
Taky nechápu. Rozhozený celý kolo kvůli tomu. Varga 12 vteřin. Ale ten Telehero 8. Thank you.
Pošle signálu. Ano. Dobrý. Tak, já nevím, co ti nám rychlý rezume. Dojíždí nás 13. A už jí nám 10.11. Náhodou nepamatuji si, jaký jsme měli bias na začátku. Vím, jaký jsi měl předtím. Když jsi ho nastavoval. Prosím. Jsem měl 54.4, no. Ale řeknu ti, jaký jsi měl. Hezky.
Šestá pozice má DT. To řekl do zapnutého mikrofonu, ale šestá pozice má DT. Jsou stejně asi daleko. Jo, nás to nevidí. A to počítám. Za tebou 7 vteřin. Mhm. Dostal jsem tlak dopředu, zase jsem ho ztratil vzadu. Za tebou 6 vteřin. Jedenáct a půl minuty do konce závodu.
minut do konce závodu. Čtyři vteřiny před tebou, čtyři vteřiny za tebou. A 4 minuty do konce. Takže to je 12. místo z regulárně posledního místa. Tím jak si čiště jsou dokonce kolik dvě kola, co jde? Okolista, co? Ano, prosím. Jedeš poslední kolo, za tebou je vteřinu a půl. Má však ještě před sebou okulistu. Takže udrž místo.
Měl jsi lepší výjezd, nebo stejný? Drž stopu svoji. Dobrý, dobrý závod. Dojel tě přesně na kolo. Na kolo víc. Je to, jak je rychlej ten Lexus na té rovince. Neskutečný. Takže já si myslím, že dobrý, no. A nechápu, proč jsme ale 11. Jo, protože se někdo už odpojil. To je škoda, fakt mě mrzí ten start, no, ale... Larga problikával, pozdravil. Takže 12. místo. Not bad. Je fakt škoda toho začátku. Je, no, hele, mě to mrzí, no. Jakože, co ti můžu říct je, že na Monze se posnažím, by ta jednička nedopadla špatně. A Nürburgring, jak by smet, no. Jako na Nürburgringu nejsem nějaký extra rychlej, jsem na Monze, ale jsem rychlej. Co je do boxu, viď? Přelez zábrlí. Hotovo. A to musím vypnout, až mi do toho kecej. No, já se učím se.